znám mýho bratrance Urban Boys Petr a zně i na jeho kámoše. Umí skákat dobře a to je asi všechno, takže teď znovu dar. Já vás zdravím u dnešního vlogu číslo 3 a teď jsem v garáži, tady je potoka, protože venku lije, tak jsem to nechtěl začínat venku a přidávají takovýhle kazeníci kapucu a pak můžeme jít, ale teď půjdeme ven. Takže už jsme venku a tenhle vlog počkejte. Tenhle vlog bude o tom, že půjdem si půjdeme se podívat, tady je taková malá stříčka, tam vidíte trošičku, takže tam se půjdeme podívat, takže až budu poblíž, tak vám řeknu. Zatím čau. Takže tamhle to někde je, ale podívat se tam nejdeme, protože tam je auto, bohužel. Takže bychom se mohli jít podívat, ne teď, protože prší. Tamtým směrem je, jak to říct, zbouraný statek, je tam hodně zničených budov. Takže bychom se tam pak mohli jít podívat ve vlogu číslo 4 s nějakým kámošem nebo to. Bychom se tam mohli jít podívat a asi tam tím směrem. Takže ve vlogu číslo 1 jsme skákali nějaký skoky, pro nás to byla náskočka. Ve vlogu 2 jsme jenom mluvili, já jsem mluvil. Hotovo. Ještě jedno auto jede. Já to střihnu. Takže tímhle bychom tenhle vlog mohli ukončit. Auto. A počkejte, tady ještě taková bouda. Já myslím, že tam je díra, tak tam bychom se mohli podívat. Takže se tam ještě půjdeme podívat. Takže ještě se nerozloučujeme a já to střihnu, až budu u té díry. Jsem u té díry, ale oni tam jsou lidi, takže já se vám je budu snažit ukázat. Čekejte. Možná tam vidíte, možná ne. Takže já se nám budu snažit nějak vlíst, no. Nejde jenom vzduch, když si nejdete. Takže tady to ukončíme. Takže dar!